dětem doporučila dělat zápas, protože je to sport, který všestranně rozvíjí. Nerozvíjí se u toho jenom ten boj, ale rozvíjí to i tu pohyblivost, sílu, ohebnost. Pro jakýkoliv sport se potom rozhodnou, tak potom mají hezký základ. Nejradši mám na zápase asi to, že je to takový kreativní, že tam nejsou nějaký předepsané věci, které člověk musí dělat, ale je to prostě o tom, že si tam najdete to svoje, najdete si svůj styl a prostě jedete si to tak jako podle sebe. Je to sport, ve kterém je spousta adrenalinu, protože je to bojový sport a myslím si, že je to dost atraktivní sport jako i na koukání, jenom to lidi moc neznají.